Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové. Bohužel v tuto chvíli jsme přeplněli kapacitu zdejšího sálu, tímto teda poprosím všechny ostatní, aby už nevstupovali dovnitř, protože jsou tady nějaké bezpečnostní předpisy, případně, že by byl požár, tak může dojít tragédii. My o jedné tragédii tady budeme také mluvit. Navzdory možná jistým očekáváním tato přednáška se nebude zabývat konspiračními teoriemi okolo 11. září z roku 2001. Nebude se zabývat s tím, tedy, jak tyto konspirační teorie vznikly, jak se šíří, kolik lidí jim věří, ale bude se zabývat čistě odborně modelováním příčin a validací modelů příčin pád budovy číslo 7 Světového obchodního centra. A částečně se bude přednáška zabývat i modely plánů budov, tedy tzv. Dvojčát Světového obchodního centra. Pro nás je tato přednáška důležitá z jedné základní věci, že když se mluví o konspiračních teoriích, když se to konspirační teorie šíří s pomocí různých aktivistů, tak vlastně ti lidé nehledají důkazy. Nehledají skutečná fakta. Ta fakta je nezajímají, ta fakta nejsou pro ně podstatná. Není tady jen můj dojem. Teď vás poprosím, už nesmíte nikdo do sálu, zůstaňte na chodbě, už máme příliš velkou kapacitu. Není to jenom můj dojem, ale máme například výzkum z loňského roku, kdy se holandští americkí vědci zabývali tím, kdo věří v konspirační teorie, kdo tyto konspirační teorie šíří. Tady si udělali čtyři výzkumy, které byly jednoduše postavené na tom, že si vzali skupinu lidí, z nich se ptali, jaké mají politické názory, jaké mají politické preference. Ten nejdřív zjistili, zda se hlásí k extrémní levici, k extrémní pravici, zase jsou liberálové, jaké politické strany, jakému politickému názoru vidění světa se hlásí. A poté si jich tady zda věří konspiračním teoriím a jakým konspiračním teoriím. A ukázala se velice zajímavá skutečnost, že ti, kteří se hlásí k politickým extrémům, a bylo úplně jedno, zda na levé straně spektra nebo na pravé straně spektra, tedy buď ultralevici nebo ultrapravici, tak jsou náchylnější k tomu, věřit v konspirační teorie. Důvod, proč to tak je poměrně jednoduchý. Protože tyto lidé, tím, že věří v jednoduché politické výklady, často extrémní levice, extrémní pravice přináší jednoduchá řešení. Nazývají problémy, snaží se na ně zvolit jednoduchý pohled, jednostranný, často velice banální. A konspirační teorie vlastně nabízí úplně stejný pohled na často složité události, na velice složité jevy, které jsou pro mnoho lidí je těžké pochopit. A konspirační teorie přichází s jednoduchým řešením, s jednoduchým výkladem světa. Mohou za to tyhle způsobili to někdo jiný. Takže vlastně je to otázka, že víra v konspirační teorie se ukazuje, že není vůbec záležitostí posuzování těch událostí z odborného hlediska, není vůbec záležitostí posuzování těch událostí na základě nějakých faktů, nebo na základě třeba vědecké metody, ale na základě politického aktivismu. Ten politický aktivismus se tomhle projevuje jako důležitý. Pro ty, kteří ovšem se zajímají konspirační teorie nebo chtějí znát pravdu, jsou podle nás důležité důkazy. Ne tedy politický výklad události, ne tedy jednoduchý aktivistický výklad události a politický pohled na ně a přijímání tedy čistě na základě svého politického názoru nebo svého světonázoru nějaké pravdy, která nám byla zjevena, ale jsou důležité důkazy, které zrovna v případě z pádu budov 11. září můžeme poměrně snadno posoudit a tady odborně. Tímto tedy vítám pana profesora.
Máte zapnutý mikrofon? Mám. Výborně. Já vás tedy jenom poprosím, během přednášky, prosím, nevyrušujte, kdo bude vyrušovat, bude vyveden naší ochrankou, což jsem já. A zároveň nepokládejte dotazy. Dotazy budou pokládány na závěr přednášky. Ta přednáška má nějaký začátek a konec, důkazy budou překládány postupně. Pokud bychom spustili diskuzi okamžitě v první větě, tak bychom se nikam nedostali. Stejně tak tedy zásadní diskuzi budu moderovat já. Vzhledem k našim pravidlům dohodě s aktivní věd musíme od 4 na 7 vypnout techniku a v 7 hodin musíme ukončit přednášku. Ale já myslím, že to stihneme, protože diskuze určitě bude velice plodná, proto si budou velice určitě konkrétní a věcné. A tímto už nebudu obtěžovat panu Kráse, protože čas a předávám slovo. Tak dámy, pánové, kolegyně, kolegové, já mám tady tu příležitost vám představit nějaké naše poznatky, čili já bych chtěl představit na rozboru zřícení budov Světového obchodního centra současné poznatky navrhování konstrukcí. A musím přiznat, že to je jako normální moje přednáška, takže já jsem vlastně spojil některé části mé běžné přednášky, mám je normálně anglicky, ale takže jsem je přeložil. A na úvod bych se vám chtěl zkrátka představit, abyste věděli, co můžete, co mohu a co nemohu. A potom bych chtěl vám ukázat, jak se v současné době modelují konstrukce vystavené požáru, abyste rozuměli potom tomu zřícení. No a chtěl bych podrobně i obecně promluvit k tomu, jak se řítí budovy, jaké jsou jevy. A pak bych podle zájmu a možností bych se podíval na Vertecentrum 1 a 2, které je takové klasické, nejlépe popsané, bylo brzo vyšetřeno. A pak bych asi na porušení Vertecentra 3 a 5, které je pro nás jako studijně nejzajímavější, bych ho přeskočil a podíval se na to, co je nejsložitější, řekněme, z požárně technického modelování a svým způsobem nejzajímavější, a to je Vertecentrum 7. No a pak bych shrnul krátce poučení, protože vlastně velká část těch zpráv, které jsou k dispozici, hlavně NISTu, je, jak se poučit z té tragédie. Takže já jsem profesor na katedře ocelových a dřevěných konstrukcí stavební fakulty, zabývám se styčníky, spoji konstrukčních částí a zabývám se požárním návrhem konstrukcí. Měl jsem příležitost vystudovat u nás a v Dánsku v Lyngby, kde právě jsem začal tu požární navrhování konstrukcí. Měl jsem příležitost učit v řadě univerzit, v Americe jsem učil půl roku, v Japonsku půl roku, v Singapuru, a mám na starosti evropský program, který zahrnuje 6 univerzit evropských a zabývá se udržitelným rozvojem a rizikem budov při navrhování konstrukcí. Tady k tomu tématu, jak vám za chvilku ukážu, jsem připravil řadu článků, mám také jednu monografii, která se zabývá pokročilým navrhováním konstrukcí za vystaveného požáru. Měl jsem také příležitost, po 11. září jsem získal evropský projekt a britský projekt, získal jsem zkrátka možnost na 7-patrové budově v hangáru v Cardingtonu uspořádat požární zkoušku, která byla právě zaměřena na to, o čem tedy mluvím, na celistvost, na prostorové zřícení konstrukcí. Takže to je potom, tak jak modelujeme, tak potřebujeme experimenty, takže jsme měli příležitost i v Česku udělat nejméně 4
požáry na skutečných budovách, ve Vítkovicích, v Mokrsku a poslední ve Veselí v roce 2008. Nyní jsme přešli víc k modelování a méně k experimentům, které jsou náročné finančně, pochopitelně. Takže to modelování za požáru. Potřebujeme model požáru, potřebujeme model přestupu a rozvoje tepla v konstrukci a potřebujeme popsat chování té konstrukce. Čili to je klasický postup. V současné době my ty modely kaplujeme, spojujeme je dohromady, tak jako se vyvíjí motory aut nebo něco podobného. A tady právě je k té zkoušce v Cardingtonu, to je sedmipodlažní budova, kde jsme napřed modelovali dynamickou analýzou plynů rozvoj těch teplot při požáru, potom jsme modelovali přestup tepla do konstrukce a potom to vlastní chování konstrukce. Takže já bych nyní asi bych se chtěl podívat na příčiny progresivního zřícení budov. Já tady nemám ten odkaz, takže já bych si to tady takhle odklik a takže velmi stručně, velmi školsky, velmi školomecky bych vám chtěl ukázat prostě, jaké jsou rizika pro patrovou budovu. Čili máme vícepodlažní budovu, ta má sloupy, stropy má trapézové plechy, výstužnou síť a ocelobetonovou desku. A když vznikne požár v té konstrukci, tak může se porušit nosník, může se porušit přípoj, to je to, co já dělám, a může se porušit sloup. A porušení nosníku je v podstatě lokální záležitost té konstrukce. Může se rozšířit tedy požár na další podlaží, ale pokud se poruší celistvost toho stropu. Porušení sloupu je pochopitelně nejzávažnější. Čili když se poruší jeden sloup, přerozdělí se vnitřní síly. Jak se přerozdělí vnitřní síly, tak může dojít k vyboulení dalšího sloupu, až může dojít ke zřícení konstrukce. Pro patrové budovy je také riskantní šíření požáru ve svislém směru. Čili když se otevřou okenní otvory, tak se požár může šířit z patra na patro a stropy se zahřejí, deformují sloupy a tím mohou způsobit progresivní zřícení celé té budovy. U styčníku toho přípoje je to podobné. Když zahřeje se konstrukce toho podlaží vlivem požáru, tak začnou působit vodorovné síly, ta konstrukce se chová jako tažené vlákno a pokud nevyhoví ten přípoj v tahu, jeho robust, říkáme tomu robustnost, tak dojde k utržení toho podlaží. Když se utrhne podlaží, tak spadne na tu dolní podlaží, to většinou na to není navrženo, čili jen výjimečně může přenést ty účinky a uvolní se další podlaží. Jak se uvolňují další podlaží, tak dojde ke zřícení té budovy, protože se poruší sloup, který není držen těmi
podlažími. Takže to bylo na úvod, tak jsem chtěl vysvětlit z jedné mé přednášky, jak se konstrukce mohou zřítit. Toto je známo z literatury, toto je známo bohužel i z různých neštěstí, z různých tragédií. Ty požáry jsou jenom možné sami o sobě, nejčastěji jsou následkem zemětřesení. Čili zemětřesení zničí částečně tu konstrukci té budovy a největší škody ale napáchají požáry, které následují. Čili tady ty poznatky, co jsem se snažil vysvětlit, trochu hodně popularizačně, jsou obecné. Ty se netýkají nějaké jednotlivé konstrukce. A já bych teď v krátkosti připomenul a vysvětlení pádu dvojčat. Čili v New Yorku ta finanční čtvrť je tady, bylo těch sedm hlavních budov a tady asi 50 dalších. A máme tady tu souslednost, čili do severní věže narazilo letadlo v 8.46 a potom v 9.03 náraz do další věže a v 9.59 se ta druhá věž, World Trade Centrum 2, zřítilo, v 10.28 se zřítilo World Trade Centrum 1 a potom v 17.20, asi za 7 hodin, se zřítilo World Trade Centrum 7. Ty trosky z těch letadel byly nalezeny na druhé straně, než jak byly ty budovy zasaženy, a je poměrně hodně dobře zdokumentováno, kde ležely jaké motory. A nyní k té World Trade Centrum 1 a 2. Čili ty budovy byly postaveny v roce 68 až 73, měly 110 nadzemních podlaží, stropní deska byla 63x63 metrů a v jedné budově pracovalo asi 20-25 tisíc lidí. Hmotnost té budovy byla asi 200 tun. Typické podlaží vypadalo tak, že bylo jádro, to je tady to modré, a tady mám zvětšenou čtvrtku, a byl ocelobetonový příhradový nosník na rozpětí 18 metrů, to je dost klasická konstrukce všech mrakodrapů, bývají až na 30 metrů. A potom byly to železobetonové jádro a tady po kraji byla taková specialita, byly duté svatované sloupy, které byly různě tlusté, 100 mm až 6 mm a byly také z různých materiálů, z různé ne, kvality konstrukční oceli. Tady vidíte jakoby výstavbu, aby se ten mrakodrap dal v reálném čase postavit, jak se blokově montuje. A tady vidíte ty duté sloupy, tady vidíte parapetní plechy, které spojovaly, a tady pak jsou ty příložky. Tady je obrázek ze stavby, takže vidíte zvedání toho jednoho dílu. Ten mrakodrap se montuje tak, že dělá sám sobě jeřáb. Ta věž roste s tou budovou, tak už se montovala Eiffelovka. A ty ocelobetonové nosníky byly, jak jsem říkal, asi na 19 metrů rozpětí, byly poměrně lacinou udělány, byly z kulatiny a z úhelníku. Měly tlumiče, dampry, viskoelastické tlumiče, protože ty vysoké budovy mají problém s náklonem. A
nemám dost času se dávat do tady to. Byly uloženy na úžložné úhelníky a proti vodorovné síle připojeny dvěmi šrouby M16. To je poměrně malý šroub. A na druhé straně byly ještě nad těmi dampry příložky, které byly přivazeny tak, aby právě při požáru ten nosník se mu zvýšila požární odolnost. Požární ochrana byla nástřikem a částečně obklad suchými deskami, to je svislé konstrukce. Čili část sloupů a výtahové šachty byly obloženy suchými cementovermikulovými deskami. Tady je před tou opravou, rok před tou katastrofou byl část těch opravená, čili tady je odstraněn ten nástřik a tady je nový nástřik tím vermikulitem. No, z provozu je doloženo právě z té rekonstrukce, že byl poměrně křehký a byl namržen podle americké normy na požár 120 minut. Američané před těmi dvojčaty měli 12 velmi výrazných požárů, některé zdolávaly 4 hodiny. To byl i důvod, tedy, že tam zahynulo tolik hasičů, protože měli pokyn prostě ten požár uhasit, což se jim normálně podařilo. Tady vidíte zásah tím letadlem. To první letadlo zasáhlo střed té budovy a tady je zajímavé, a já jsem byl pozván tedy, když po roce, když obhajovali američtí vědci pod vedením toho NISTu tu první zprávu, jsem byl pozván do Londýna a britští hasiči teda nenechali na nich nitku suchou, protože prostě ty unikové cesty byly v tom jádru, byly všechny dohromady a v podstatě ti lidé nad tím zásahem neměli šanci. Podle těch evropských hasičů nebo britských by v Evropě šanci měli a utekli. Tady je potom ten zajímavý obrázek, jsou dva lidé byli opatro níž pod tím zásahem a nakreslili prostě poničené a popsali poničené části. Tak a teď přicházíme tedy k poškození nárazem Trade Centra 1. Mám to v časovém sledu, tak to není úplně tak, je to trošku složitější. Tak tady potom je poškození té budovy nárazem, tady je podrobnějc a tady je schéma, ve které je položeno to letadlo. Takže je vidět, že část té křídel se utrhla, ale část té budovy, teda část toho letadla do budovy vlétla. No, po nárazu začala ta budova hořet a tady mám druhou budovu, ta byla úplně jinak zasažena a úplně jinak havarovala. Čili byla zasažena takhle rohem, a tady vidíte ten vyseklý tvar, tady vidíte rozvinutý plášť a tady je to letadlo, takže tady se nějak ulomily víc ty křídla. A tady potom je náraz toho letadla do toho World Trade Center 2, je všechno poměrně hodně dokumentováno a já samozřejmě jsem vybral jenom možná ne ty správné části. Požár. Část té paliva těch letadel se ztratila ve výbuchu, který byl následoval po tom nárazu. A čili v tom letadle je asi 40 tun toho paliva. To prostorové splanutí bylo asi tak podle výpočtu, podle toho kouře,
umíme spočítat, že k tomu bychom potřebovali tak kolem 10 tun toho paliva a předpokládá se, že polovina paliva protekla světlíky, pač hasiči v přízemí cítili teda ten kerozin a 50% zůstalo na těch zasažených podlažích. No, tak to palivo vyhořelo velmi rychle, to celkem se dá snadno spočítat, asi za 5 minut. A zbytek toho požáru, ty další 2 hodiny, hořel kancelářský nábytek. No, to modelování, které potom ještě ukážu, tak prostě potvrdilo, že to byl normální požár v administrativní budově, při kterém se vyvine asi 1000 stupňů teplota v tom požárním úseku. Tak ten World Trade Centrum 2 byl úplně jinak zasažen, čili byl ten sloup, ty sloupy namáhány tahem a tlakem, naklonily se, jak potom ještě bych chtěl ukázat na nějakých těch simulacích, no a ta budova takhle se ulomil ten hořejšek. Tady je potom vidět pád toho hořejšku a ten spadl na World Trade Centrum 3, které poměrně robustně se zachovalo, vyseklo se v něm teda 6 podlaží, ale hasiči, kteří byli dole, se zachránili. No, tady ta World Trade Centrum 1 se zřítila, čili to úplně prostorový kolaps nebyl, to World Trade Centrum 2. To bylo ulomení toho hořejšku s následným teda pádem. To World Trade Centrum 1 se zřítilo opravdu prostorovým kolapsem a tady je ukázán, čili ta budova se zasunula dovnitř při tom pádu a takhle je to z těch souvislostech, z těch obrázků. Já jsem měl teda příležitost studovat a oponovat ty materiály NISTu, který je jediný vlastně federální výzkumný na organizace, National Fire Research Laboratory, a organizoval skupinu 25 profesorů nebo vědců Federal Emergency Management Agency. Takže vydali 3 zprávy, první po roce a další až po 4 letech. Takže to je materiál, který já v podstatě všechno z něj využívám a vám ukážu nějaké naše studentské práce. Čili tady to je organizace, které byly osloveny, aby dodali odborníky pro to vyšetřování americké organizace, a já 5 těch kolegů tedy znám, a ti měli za cíl krátkodobě shromáždit data, popsat mechanismy a dlouhodobě pochopit chování a doporučit změny v technických normách. Tak první se modeloval World Trade Centrum 1 a 2, čili byly dynamickou analýzou plynu se modeloval požár, potom se modelovalo chování konstrukce, které je ovlivněno tedy dynamickým zásahem, dynamickou. K té práci byly použity také laboratorní zkoušky, čili zkoušely se vše ocely z těch budov a dělal se i zkouška, jak vám ukážu, toho podlaží. Tady je k tomu modelování, čili vidíte z LS Diany, jak proniká to letadlo tou budovou. Potom, pardon. Potom teda následoval
ta dynamická analýza plynu, modelování požáru, rozvoje toho požáru v tom budově, v té budově. Tenhle výpočet, ten dynamický, je docela náročný a řekněme, to trvá hodinu. Ale tenhle výpočet trvá řádově měsíc, nebo tak, nebo dva. Záleží, jaký super počítač použijete a jak jemnou síť použijete. Tady byla síť asi 5x5 cm, takže ten výpočet běžel asi dva měsíce. No, já už ho přeruším, abych vás tím nezdržoval. No a poslední byla teda teplota konstrukce, přestup tepla do té konstrukce, když byl namodelován ten požár, a chování té konstrukce. Tady mám deformaci jednoho podlaží vyjmutého z toho prostorového modelu. Tohle dělal tedy NIST, na to my prostředky nemáme, my jsme schopni modelovat menší budovy. No, tak teďkon ty pokročilé modely potřebujeme ověřit, že se správně chovají. A tomu se říká validace a verifikace těch modelů, které se ověřují na experimentu a ověřují se na jednoduchých fyzikálních jevech, že správně takhle komplexní modely fungují. Tady je, se nabízí, že validovat na tom skutečném, tedy té tragédii. A tak tady mám jednu část té validace na naklonění stěny, která vlastně se ukázala jako rozhodující. Čili to je Vertex Centrum 1, to se nejlépe modeluje a spadlo tím prostorovým zřícením. Takže ve 102. minutě po nárazu letadla se zřítila, to opravdu odpovídá katastrofám při administrativních budov při vyhození kancelářského nábytku. No a čili budu se zabývat nakloněním té fasády a potom to naklonění bylo asi 8 stupňů. Tak, tady je ta fasáda a tady v těch 1023 mezi tím 95. a 98. patrem červeně jsou tam rovné čáry a vidíme, že ta fasáda opravdu se vcucla dovnitř. Což je možné využít k ověření toho modelu, jako jedno z možných ověření toho modelu. Tady je potom i síly z té mechanické analýzy. Tady vidíte, jak se ta fasáda prohla tady v tom místě toho požáru, v místě toho zásahu. Tady mám totéž uděláno validaci toho modelu na World Trade Centrum 2. Výhoda teda svým způsobem byla, že ty dvojčata byly stejný. Takže se ten model dá validovat na obou. No, tady to je validace na tom druhém experimentu a zase ta severovýchodní fasáda v 82. patře, než se ulomila tedy ten horní část, zjevně boulila. A začala boulit asi po 56. minutě po tom nárazu. Já to tady mám zase spočítáno v tom výpočtu a tady jsme schopni spočítat, jaké byly síly v těch stropech, když měli jsme tady tuhle deformaci. A jsme schopni ověřit, že ten model odpovídá těm záběrům. No a teď bych to ukázal ještě jednu věc na přitížení těch sloupů, protože byla domněnka, nebo celkem oprávněná, ty sloupy jsou nejcitlivější část té budovy, jak jsem se snažil vám v tom úvodu trochu dlouhém vysvětlit. A takže byla domněnka, že ty sloupy byly příčinou toho prostorového zřícení. Ale ty sloupy takovýchto mrakodrapů a zvláště těch dvojčat
ty vnější jsou stabilizační zařízení. Oni dole stojí, protože prostě celé ty sloupy by neunesl ta vnitřek, ale ty horní část těch sloupů až tak do poloviny, přesně někam k těmu zásahu, nebo pod ten zásah, ty vlastně visí. Ty visí na jádře té budovy, aby vahadlo stabilizovalo tu budovu. Tím se dají až 10x snížit vodorovné deformace té budovy. Takže je doloženo tady s tímto výpočtem, že vlastně ty vnější sloupy, které byly využity v tomhle řezu asi na 20%, ani ne, tak začaly být využity na svou únosnost, protože část jich tedy chyběla. Což bylo důležité zjištění, nebo je důležité zjištění z hlediska toho pokročilého modelování. A teď bych teda ukázal vám studentskou práci na to téma. Samozřejmě jsme dělali profesory na celém světě, aby jsme motivovali studenty k tomu, aby se učili. Takže to je studentská práce, která vlastně vám při požáru ukazuje porušování toho nosníku příhradového, ocelobetonového a napřed je tam tlak ve vodorovném směru a potom, jak se ten nosník, čili on se natáhne tím, že se zahřeje a roztahuje ty sloupy ven a potom na konci roztahuje ty sloupy zase zpátky. A je celkem zjevné, stojí z toho výpočtu studentského, jenom v rovině, že ty sloupy, že ty přípoje těch nosníků nemohly vydržet tu sílu. Tady mám na celou únosnost spodního pasu a i 80% únosnosti toho horního pasu, vlastně ten pas se měl přetrhnout, což teda je podle té studentské práce. Ale vykládá to to, co zkoušeli i na NISTu, máme teda z toho výsledky, a že ty studenti si s tím mohli hrát, a nebo my jsme si s tím hráli, čili na NISTu byl v roce 2002, hned po roce, udělán experiment právě toho stropu, aby se potvrdila tady ty vnitřní síly, protože jenom to modelování pochopitelně nestačí. Takže tady to je ten experiment a tady to je zpráva z toho NISTu, která popisuje to též, to, co jsem vám chtěl ukázat. Čili napřed se ten strop roztahuje, tím způsobuje posun těch sloupů a to byl asi případ, to způsobilo kolaps té World Trade Centrum 2. No a potom se ten nosník prověsí, přetrhne, tady v tom případě se utrhly ty spoje a trhaly se dál a dál, až došlo k ztrátě stability toho sloupu a k tomu prostorovému kolapsu. Ty trosky zasáhly další budovy a tady vidíte potom na té známé těch fotografii nekonečně moc, takže to je k tomu. A čas pokročil, já bych přešel k porušení toho Trend Centra 7, které je nejsložitější, nebo složitější než to je 1 a 2. Čili ta konstrukce byla ne úplně jednoduchá a ne úplně šťastná toho World Trade Centra 7. Čili byl to nepravidelný tvar té budovy a tady vidíte řez a vevnitř té budovy byla elektrárna. Ta byla za betonovými stěnami a ona tam byla dřív, než tam postavili tady tu výškovou budovu a potom i vevnitř té budovy, jak za chvíli ukážu, byly zdroje energie pro blackout v New Yorku, protože tady sídlila hasiči, policie, záchranná služba. Takže to je ta budova.
No, čili byla to 47 podlažní budova nad stávající 7 podlažní elektrárnou postavená. Elektrárna byla zaklopena betonovou krychlí a stropní konstrukce byla takovou, jakou jsem vám ukazoval na začátku, čili klasická ocelobetonová konstrukce, tloušky 140 mm a trapézové plechy nízké 75 mm. Ta konstrukce byla opatřena požárním nástřikem a byla navržena na požární odolnost stropy 120 minut a sloupy 180 minut. Složitost byla s zásobováním vodou. Tak jako i ty ostatní budovy na Manhattanu, do 20. patra byly zásobovány přímo tlakem. A ty vyšší patra do toho 47. měly nádrž. Čili tam se načerpala voda do té nádrže a potom se zásobovala voda vodou ty další patra. Tady potom vidíte složitý půdorys té, protože tady byla ta elektrárna toho první části. Vedlo to ke konstrukčnímu řešení, takovému složitému, kde tady byly dvě stužidlové věže a tady byly velkorozponové konstrukce a nad tím byl postaven ten klasický skelet, což, nebo klasická prutová konstrukce, což rozhodně není z hlediska robustnosti nejšťastnější řešení. K tomu lehkému topnému oleji, čili ten palivový systém pro nouzové generátor byl rozveden po celé budově a tady vidíte rozvod do 9. patra. Předpokládá se, že tam bylo 50 tun, nebo bylo hodně pečlivě vyšetřováno, že tam bylo 50 tun lehkého topného oleje. Ten ale nebyl hlavním zdrojem požáru, tak jako ty letadla nebyly, byly je zápalkou pro ty Varcej Centrum 1 a 2. Tady ten olej byl generátorem a i přispíval k takovému složitému pohybu toho požáru, který se špatně modeloval. No, ale prostě jak, když spočítáme si, kolik tam bylo toho oleje, tak musel vyhořet dřív než za 7 minut. I kdyby byl poměrně málo unikal z těch tanků. Takže to je tady ten poznatek. Po pádu dvojčat, to World Trade Center 7 nebylo nezasaženo, bylo poměrně výrazně zasaženo. Z požárního hlediska bylo zajímavé, že mělo rozbitá okna, nebo většinu oken, respektive ty fasády k těm dvojčatům. A podařilo se všechny lidi evakuovat, evakuace skončila v 10 hodin a trosky toho vrtej centra 2, to znamená té první budovy, co spadla, v podstatě vymlátili ty okna a trosky vrtej centra 1 ale výrazně zasáhly do té budovy 7 a v podstatě částečně porušili sloupy v tom dolní části, asi od 5. do 6. Do 8. patra. Tady je to na západním a jižním pohledu vidět, jak byly ty budovy. No a tak, jak je jako známo, tedy je, došlo k zřícení, došlo k prostorovému nebo celkovému zřícení té budovy. Před tím zřícením se ta budova rozlomila, aspoň jak je to tady na tom záběru tady vidět. A to rozlomení je tady v té části, kde tady byl tedy ta elektrárna dole a tam došlo k posunu. Tady to je potom pohled na zřícenou budovu.
Tady je známý, tedy nejznámější pohled a nejvýukovější pohled na prostorový kolaps budovy. Takhle skutečně vypadá neuvěřitelně prostorový kolaps, ale je dokumentován i na jiných budovách. Ale tady to je nejukázkovější záběr, který znám tady z té tragédie. Čili po zasažení World Trade Centra 1, napřed byly vybity ty okna, potom se rozvinul požár a hořelo v té budově 7 hodin. Požár nenastal najednou, nebylo to zapáleno tím palivem toho letadla, ale hořelo postupně, jednotlivě a přispívaly k tomu ty rozvody toho lehkého topného oleje. V 11.30 hasiči ztratili tlak na zásobování vodou do toho 20. patra. Prostě na Manhattanu nebyl tlak, nebyla voda. A rozhodli se, aby s těmi hasicími vozy, kterých také ztratili, aby mohli opečovávat těch ostatních 50 zasažených budov, že tady tu budovu kompletně opustí. Takže zastavili to hasení až teda ve 14.30, napřed opustili, odjeli ty jednotky, ale nechali tam nějaké zálohy, které měly za úkol prostě tu budovu sledovat a ještě hasit ze spoda. No, potom po obědě se začaly šířit v té budově požáry. A nejvíc byly pozorovány ne na těch zasažených částech, ale o hodně výše, na 19. až 30. podlaží. A potom ještě výše byly ty požáry v té vyšší část, která hořela, ty požáry byly sami se zastavily. Což se přisuzuje tomu, že tam pořád fungovaly ta nádrž té vody a některé ty sprinklery, palivo částečně vyhořelo, částečně ty sprinklery jsou velice účinné, čili to je to. Je celkem jisté a jsou modely na to, že kdyby prostě ty sprinklery měly vodu a kdyby na Manhattanu byla voda, tak samozřejmě žádnému porušení té budovy nedošlo. Tak, teďkon úkol je ověřit model toho rozvoje požáru tady na tom scénáři, protože tady je nejsložitější tedy ten rozvoj požáru. Čili do 10. podlaží po tom zásahu, tou dvojkou, se rozhořelo všechno najednou. Ale potom, po obědě, začalo hořet v rohu té budovy, v severovýchodním rohu, nahoře. A to je právě tady ten obrázek a to je právě to, kde tady mám tu budovu a tady mám časovou osu a tady mám prostě ve 4 hodiny odpoledne, jak hoří a on mi tady opravdu hoří. Je to tenhle pohled. No, takže to je dynamická analýza plynu se všemi těmi rozvody těch hadic a tady tenhle výpočet trval několik let. To není náš výpočet, je teda toho NISTu a trvalo jim to asi 3 roky. Jeden tam běh trvá tak zádově 2 měsíce na nějakém superpočítači. No a než se ověřily všechny ty varianty, tak a než se ověřily se všemi fotkami a videi, tak to trvalo asi 4 roky. Tak, potom, když máme namodelován ten požár, tak ten kolaps je celkem jednoduchý. Ta budova byla hodně nešťastně postavena. Měla tady zdvojené sloupy a tady
měla nosníky připojené mimo sloupy. To se nepovažuje za dobrý nápad v inženýrské konstrukční praxi, protože to snižuje robustnost té budovy. A to zcela jistě zapříčinilo tedy to zřícení. Takže mám tady označené ocelobetonové nosníky, to je ten roh, kde hořelo odpoledne a kde je to doloženo těmi fotografiemi a tou dynamickou analýzou plynu. Tady ta mechanická analýza už není nějak moc složitá. Tady to jsou průvlaky ocelové. A tady je ten kritický sloup 79. A vidíte, že k němu jsou ty nosníky takhle připojeny mimo. To je opravdu špatný nápad. A ty nosníky, tady to je asi 15 metrů, je to velká konstrukce. A tady vidíte, to též už po zahřátí, čili putuje po té konstrukci požár, tak, jak jsem říkal, je doložen jednak z těch fotografií, jednak dynamickou analýzou plynu, poté 12. hodiny, ve 4 hodiny největší požár. Předpokládá se, že už tam nebyla žádná požární ochrana v té době. A z výpočtu, kolik tam bylo paliva, kolik mohlo vyhořet, tak se dá spočítat, že už tam nebylo příliš vysoká teplota, asi 600 stupňů nosníky. Při běžném administrativním požáru máme kolem 1000 stupňů v tom požárním úseku. A sloupy byly ještě chladnější. A čili v těch patrech 8, 12, 13, 14, podle těch výpočtů máme 600 stupňů a patrech 9, 10 máme 400 stupňů. Sloupy byly zahřáty asi na 200 stupňů. To v podstatě ocel má lepší vlastnosti než při 100 stupních, nebo než při 20 stupních. No a ten mechanismus je takovýto, čili ty sloupy, ty nosníky byly zahřáty a teďkon ten nosník se roztahuje, čili vyvozuje vodorovnou sílu a ta vodorovná síla je přenášena tím průvlakem, který ale na neštěstí není spřažen s tou ocelobetonovou deskou. Jenom ocelový tam. Není spojen vlastně s tím stropem. Jenom na svislé, jenom na tření nese. A ten průvlak byl připojen úhelníkem, úložným úhelníkem a tady proti vyklopení byl přišroubován nahoře. Čili nebyl navržen na působení žádných smykových sil, které tady působily od těch roztahování toho nosníku. Tady to vidíme před dokončením, to patro těch prostorových kanceláří, velkoprostorových kanceláří, to je ten sloup 79, tady vidíte ty nástřiky, vidíte tady ty nosníky, takhle k němu nešťastný. Tady je ten přípoj, je to doloženo, že to opravdu udělali podle těch výkresů, které jsem vám ukazoval. No a potom ten mechanismus už není tedy složitý, čili ten nosník se uvolnil a spadnul na ty dolní patra, které to nevydržely. Tady jsem to měl tak jako uděláno vlastní prezentací, tady je to potom v tom výpočtu totéž, čili tady vidíte, jak se ten nosník zřítil a jak vyboulil ten sloup, čili jakoby pokračuju s tím, ale už v tom výpočtu. A tady vidíte, jak se rozšiřuje to pásmo těch vypadlých nosníků. No a to vedlo k tomu progresivnímu zřícení té budovy. Tady, čili důvody toho progresivního zřícení byl ten požár
po 12. hodině na 7. a 14. patru. To patro, kam tedy ty sprinklery nefungovaly, protože prostě měli malý tlak vody. A ty nespřažené ocelové průvlaky se vysunuly. Když si spočtete na 600 stupňů zahřátý nosník na 15 metrů, tak on se vám roztáhne asi o 91 mm. Samozřejmě, když mu bráníte, tak se neroztáhne ničemu, o nic, ale ta síla roste do nekonečna, vodorovná. Takže ten spoj toho průvlaku to nevydržel a vedlo to k lavinovému padání těch podlah až k tomu. A to lavinové padání podlah se projevilo právě tím rozlomením té budovy nahoře. No a potom došlo k prostorovému zřícení. Takže to je všechno, co já umím a jak to učím. A celkem kolegové, já myslím, že to učí dost podobně. Všichni jsme se poučili z té zprávy toho NISTu, která je fundovaná, byla oponována, měl jsem příležitost ji oponovat. No, ty závěry, ty doporučení jsou asi ve 30 bodech, které uplatňuje tedy americká vláda a jsou v oblastech konstrukční celistvosti, to je teda to, co jsem tady předváděl, požární odolnosti, požárního návrhu, požární ochrany, evakuace, záchranné akce, norem a výchovy a vzdělávání. A když to stručně, tady těch 30 bodů, které také občas mám příležitost předvádět, tak když je chci říct stručně, tak to sdělení je, že ty budovy vzdorovaly úspěšně, že nejsou třeba změny v předpisech, ale současně a také, že současně navrhované budovy už jsou spolehlivější požárně. Oni přeci jenom, ta budova byla projektována v roce 65 a vy víte, že historické budovy jsou požárně nejnebezpečnější. No přesto ale je tam řada doporučení, a to doporučení jsou hlavně na konstrukční celistvost, to znamená na zabránění tomu progresivnímu kolapsu, progresivnímu zřícení. Takže já vám děkuju za pozornost. To je to, co jsem se tady o tom jevu naučil, tak jak to učíme na většině škol. Takže nám děkuji. Teď tady máme čas pro stíbenou diskuzi. Já jenom poprosím Vítka, aby tady otázky pokládal pouze ten, kdo má mikrofon. Mikrofon bude spravedlivě rozdávat naše fyzikální sekce. A poprosím vás, aby ty otázky byly slušné, pokud možno krátké a věcné. Takže máte někdo nějaký... Abych na ně uměl odpovědět taky. Dobře, tak máme první dotaz. Já bych se chtěla zeptat, co se stalo s motorem toho letadla, nebo obou těch letadel? No, byly odvezeny do Pensylvánie jako přes vodu a byly uloženy tam. Oni jsou veliké, ty motory. To prostě... A byly vyhotelé, já sám jsem je neviděl. On byl poměrně limitovaný. Byl jsem tam v té Pensylvánii se podívat na kousky, protože pro nás je výukově zajímavější je porušení té budovy 3 a 5. A takže já jsem se tam, měl jsem povolení prostě zkoumat ty kousky z té budovy 3 a 5. Ale ne, na ty motory mě nepustili. Neviděl jsem je osobně, ale byly převezeny tam. No. Tam byla asi tak kilometr na kilometr ohrada, kde se
vybrané, kde ta komise nechala odvést vybrané vzorky z toho, pač rok a půl se likvidovalo prostě těch 200 tisíc tun, že jo. No. Tak to je. Ale motory tam byly převezeny, ty se považovaly za důležité. Dovolte, zeptal bych se na skoro začátek, když jsem tam poznamenal, že blížší odborníci tvrdili, že v Evropě by se to nemohlo stát, to, že se zřítila ta vrchní, nebo ta, při tom zřícení bylo odsouzení z těch vyšších pláčí. Ano, to bylo opravdu, já jsem z toho byl vyděšen, jednak teda, umím teda anglicky, studoval jsem. Ale prostě to byla hádka jako hodně sprostá, abych já nemůžu, neumím používat sprostá slova, abych to tak jednodušeně. A šlo o to, že u nás jsou mnohem přísnější, nebo i zvlášť britské předpisy, na únikové cesty. Nejvíc vrchol jsou Němci, kteří vlastně připouští nulovou požární odolnost budov, ale požadují 20-metrovou únikovou cestu. A tady nešťastně pro hasiče evropské nepřijatelně byly tři únikové koridory v prostřed té budovy, v podstatě tedy jako sousedili přes zeď. Jako to bylo kvůli začouzení, aby byly odděleny ty tři koridory. A to, jako to byla polovina té diskuze, bylo to v květnu roce 2002, kdy jsem tam byl pozván, nebo červnu, asi začátkem června, a to byla polovina té diskuze byla, že prostě v Evropě tak nebezpečné z hlediska úniku. Evakuace je prostě nejspolehlivější ochrana lidí před požárem. A tady teda ta evakuace nebyla zhodná ideálně. Přičemž jsem dovolil zeptat jeden detail, tam byl detail přírodového nosníku, kde někde místně chyběla ten protipožární nástřel. Došlo k tomu odpadnutí při destrukci, anebo to v průběhu užívání nedostatečným přichycením, teda přilepením, to odpadlo. No, ty fotky, které jsem vám ukazoval, ty byly z toho, že ta budova byla v roce 1998 až roku 2000, požární zajištění rekonstruováno. Čili oni vybourali celé patra, ty velkoprostorové kanceláře, rekonstruovali tu budovu, která byla z roku 68, a vyměňovali nástřik. Čili to, co jsem vám ukázoval, nebylo úplně tak doloženo, to bych vám musel ukázat v nějaké té knížce, ale zkrátka byly to fotografie před opravou toho nástřiku s odendaným tím nástřikem, to, co jste viděl, ty holé, ty první, a po tom novém nástřiku. Čili to bylo doklad, jak byl požární ochrana udělána, jako by byla nová, byla tam asi půl roku nebo rok, podle toho, jak on to bylo, ta rekonstrukce trvá 3 roky. No. Takže to je, děkuju za to. Tak, poprosím dotaz. Dobrý den, já se jmenuji Jan Korál. Tímto tématem se zabývám řadu let a patří právě spíš do toho tábora těch lidí, kteří se zabývají těmi konspiračními teoriemi. No a já bych se vás chtěl zeptat, respektive takhle vlastně na pozvánce na tuto přednášku a diskuzi, vlastně v tom názvu bylo něco o tom, že se tu budou vyvracet mýty o tom páru a přitom k tomu vlastně vůbec nedošlo. Jde mi o to, jednak se chci zeptat, vlastně to budou asi 3 nebo 4 takové stručné otázky. Tak já se vás budu poprosit položit nejdřív první, protože pak se v tom ztratíme. Řekněme jasně. Dobře, nejdřív bych se chtěl zeptat, jestli jste obeznámen s prací vašeho vlastně do jisté míry kolegy, pana Ivana Němce z Brněnského vysokého učení technického, který právě ve spolupráci se svou studentkou, která na to téma pádu těch budov číslo 1 a 2 dělá diplomovou práci. A v té diplomové práci je jaksi dokázáno, nebo zkrátka ten závěr je takový,
že ten pád budov vlastně nemohl být až tak úplný, že se zkrátka nemohli zhroutit až úplně na zem. Tak zajímá mě, jestli jste souprací obeznámen. Děkuji za mě otázku. Já se omlouvám, já nebudu kolegu nějak kritizovat. Já si nemyslím, že je možné udělat diplomovou práci na tak náročné téma. Jo. Já znám řadu velmi, pro mě teda, řekněme, naivních, jednoduchých modelů, analytický jeden vzoreček, který vám popíše porušení takové budovy. To prostě není možné. Takže to porušení prostě, to má vědecké jako principy, kde máte model, ten ověříte, validujete ho, verifikujete ho na fyzikálním chování a potom z něj uděláte závěry. No, já se omlouvám, viděl jsem tu práci, nějak jsem ji nestudoval, nezdála se mi na nějaké velké úrovni. Ale těch prací je prostě velká řada. Je to zajímavé téma, prostě viděl jsem moc hezké diplomové práce na tady třeba ten nosník, protože jsou k němu experimenty. Viděl jsem hezké práce právě na ty sloupy, na ten plášť, ale potřebujete prostě mít poznatky. Nemůžete jenom z nějakého zjednodušení složitého jevu. Já skutečně jsem nikdy nestudoval žádné konspirační teorie, takže já je neumím. Tak, poprosím další dotaz. Dobře, potom ta další otázka právě směřuje k tomu, jestli jste tedy viděl nějaké ty dokumentární filmy, zkrátka ty filmy, které se právě zabývají tou druhou stránkou, tím opačným úhlem pohledu právě z toho úhlu těch konspiračních teorií, případně jestli jste četl nějaké... Ne. Já jsem viděl kolegové ve Francii, kde učil jsem na Clermont-Ferrand, se sbírali po té tragédii jako podporu tomu NISTu, se sbírali asi 7000 záběrů a fotek a doložili je prostě časově a snažili se je dát do souřadnic, aby právě NISTu umožnili právě to modelování. Takže tady to mám dokonce asi někde v počítači tady tom, protože to jsem velice ocenil, takovou podporu francouzských inženýrů americkým kolegům, nebo těm americkým kolegům, kteří dostali to za úkol. Tak, a jestli můžu, abyste úplně netolerujete poslední dotaz věcní, konkrétní. No, tak jenom k tomu jsem měl ještě právě tu otázku na to sdružení inženýři a architekti za pravou generáciu v září, který právě publikovali spoustu těch materiálů, kterých vyvozují zkrátka jiné záběry. No ale nicméně ta poslední otázka je poměrně... Takže musíte říct, jaké záběry, když už jste je... No, vlastně podobné jako pan docent Němec z Brněnské univerzity, zkrátka, že ty budovy sice mohly spadnout díky nárazu a požárům, nicméně ne takovým způsobem, jakým spadly, co znamená pomalej a neměly by se zhroutit úplně až vlastně na zem. A to je konkrétní dotaz, si myslím, možná, nebo... Vlastně ještě jeden velice krátký, který s tím souvisí, jestli byste dovedl nějak vysvětlit to, že například až 16. září, to znamená 5 dní potom, byly naměřeny teploty na povrchu těch hromad trosek přesahující 700 stupňů Celsia, což mi připadá jaksi nepochopitelné, že by tam tato teplota, takhle množství toho tepla, té teplné energie, bylo pouze díky těm požárům. Tak jestli zkrátka máte nějaké vysvětlení, protože nabízí se jaksi vysvětlení, že ta teplota vznikla díky tomu nanotermitu, který tam byl objeven. Takže, ještě jednou zopakujte tu otázku. No, že tam byl objeven nanotermit. No jasně, ale hlavně proč tam byla tak vysoká teplota? Já se omlouvám, já opravdu to neznám, nestudoval jsem, neviděl jsem nikdy solidní, nebo neviděl jsem žádné měření teploty potom na tom spáleništi.
Podle mého názoru, podle mých zkušeností po požárech, s vyšetřováním po požárech, je to chladnutí po požáru. My máme asi, uvažujeme standardně, normově 3 křivky nebo 4 křivky chladnutí a poměrně fyzikálně se dá spočítat jednoduše, kolik je energie a kolik jak chladné, ale omlouvám se, to já jsem prostě stavál sám, snažím se učit, aby byly konstrukce robustní a bezpečné. Tak, Vítko, a kdybych se za tebou máme dotaz, a já se potom tady vezmu vedle. Prosím pěkně, vy jste, pane docente, řekl, že jste neviděl ty motory. Viděl někdo trosky křídel toho letadla? A pak je zajímavá, možná velmi z hlediska laického pohledu skutečnost, že schořeli, jestli tam skutečně ta letadla, tak to skončila, jak schořila, ale neschořeli papírové pasy a byly úplně nepoškozené. To je velmi podivné. A taky tady druhá podivnost se týká Pentagonu. Protože Pentagon byl údajně také zasažen, ale nikde se o tom vůbec nic čelo. Tak já bych vás jenom poprosil konkrétní dotaz, ale to je konkrétní dotaz, ale víte o tom, jak dneska nevím, omlouvám se. Takže navrhl bych takovouto diskusi zopakovat právě s panem docentem Novákem z Brněnské univerzity. Děkuju. Takže tady jste konkrétní dotaz. Dobře, takže máme tady konkrétní. No, já jsem se chtěl taky zeptat na ty, jezera tekutého kovu, která byla dosvědčena několika svědky a dokonce na internetu existují fotky NASA, který prostě ukazují, že ty teploty, které tam byly po mnoha dnech, absolutně neodpovídají tomu, že by prostě takovýhle teploty byly možný po, jak byste říkal, hoření kancelářské věci. Takže Já jsem měl takový pocit, že vy se zabýváte specificky následky katastrof a tak dále, včetně požárních věcí na internetu. Jsem se chtěl zeptat, jak je tohle možné, že několik dní byly měřeny teploty absolutně neodpovídající tomu. Já vám děkuju za dotaz, jsem chtěl uvodit jednu věc. Jste si vědomi toho, že ne vše, co na internetu, je pravda? To jsou, samozřejmě. To byla řečnická otázka. Samozřejmě. Chcete na to nějak odpovědět? Já se omlouvám, já prostě znám jenom ty zprávy vyšetřovatelů a tam žádná jezera kovů tekutého skutečně nejsou. Ale na internetu jsou, to musím opravdu. To určitě, na internetu je všechno. Někdo konkrétní dotaz? Nějaký reálný? Mám dotaz. Chtěl bych se zeptat na jednu věc. Mnohokrát bylo publikováno video z té první věže, na němž vrcholuje ta svislá anténa. A bylo tam vidět, jak prostě si tam zřícení. Jak ta anténa se řídí ve směru své osy dolů. Tak jsem se chtěl zeptat, zřídily se ty budovy nebo ta jednička do svého půdorysu či nikoli? Ano, do svého půdorysu. Děkuji za konkrétní dotaz. To je právě ten prostorový kolaps. Jak se bourají tovární komíny, že ano? Pokud bouráme tovární komín a je v okolí místo, tak se snažíme ho svrhnout na tu stranu, že ano? To znamená, že se potrhne ta část na straně, na ještě stranu, přece jen komín má se slíky. Pokud tam místo není, tak je nutný
simultánně potrhnul ty základy prostě kompletně současně, simultánně, aby se ten komín zřítil do svého půdorysu, což jako neradí dělají, pak vznikne pyramida asi 5 metrů vysoká, že do která se špatně odstraně, padají z toho círku. Čili jsou tady dvě možnosti, takže ty budovy se zřítil do svého půdorysu. Jak je to možné? No, ta budova byla zasažena tak, jak jsem ukazoval, a potom je došlo k tomu uvolnění těch stropů. A když uvolníte stropy, tak máte ty nosníky, ty sloupy, nedrží ty nosníky, mají příliš velkou spěrnou délku a potom se zřítí. Čili to přesně odpovídá, a to odpovídá modelům, a byly i takovými středoškolskými úrovní fyziky tady tenhle jev fyzikální popsán. Nejznámější je profesor Bažan, teda, který to publikoval. Ale to je ten pád do toho, do sebe. Ale to je prostě stabilitní jev. A čili já jsem se snažil to tady ukázat, anebo to je celkem jako zajímavé a doložitelné. Mám ty sloupy, ty jsou drženy těmi stropy. Když ty stropy mi spadnou, tak ty sloupy jsou moc dlouhé. Když jsou moc dlouhé, tak vybočí. To je velmi dramatický jev, to i za běžné teploty je velmi jako ráz. No a jak vybočí, tak ta hmota nad tím se zarazí do té hmoty pod tím. Tak já děkuji za odpověď a prosím, aby jsme nerušili otázky, kvůli ten, kdo má mikrofon, tomu veskalu, kdo má kvůli otázky. Tak, poprosím další otázku. Dobrý večer, mimo jiné, já jsem teda stavební inženýr. Mně se stala taková věc, já nemám otázku, ale mám příklad na prostorové zřícení. Já jsem sestupoval po žebříku. Žebří sestupoval. A protože mám nadváhu, tak ode mnou praskla šprincle. Jedna, druhá, ale to byl takový blesk, že jsem byl na zemi, že jsem se prostorově zřítil na podlahu. A to je taková rychlost, jak vítali ty šprincle, protože prdla plný druhá cítí šprincle, pak to šlo rychle. Takže jsem se prostorově zřítil na místě. Takže na prostor jezik teorii panu profesoru. Moje jméno je Michal, mám dotaz tady na pana inženýra, protože víme, že u budovy číslo 7 část zřícení probíhala rychlostí shodnou s rychlostí volného pádu, nebo se zrychlením volného pádu. Víme také, že u budov 1 i dvě zrychlení při řícení bylo zhruba na úrovni 65% gravitačního zrychlení. Mám otázku takovou, zda vám teda nepřipadá toto podezřelé při zřícení způsobené požárem a zda byste byl schopen na nějakém konkrétnějším modelu nebo vzorku takovýhle případ předvést, nasimulovat, zreprodukovat. Protože tady, co jste předváděl, to bylo povídání, to byly obrázky, ale nebyla v tom žádná fyzika. Ne, nebyla, to jsem vynechal. Já jsem se snažil udělat populární tu přednášku, abych byl to vysvětlil. Ale já jsem se snažil vynechat z toho jakoby vzorečky, ale stejně při pokročilých modelech moc vzorečky se nedají použít, protože se všechno diskretizuje na malinké části a potom se ten celek modeluje schování těch částí. Ale já opravdu nevím ty rychlosti toho pádu. V těch modelech ani jsem ve zprávě toho NISTu se nedočet je a v těch modelech nejsou důležité. Jistě tedy nejsme schopni to spočítat jinak než dynamickým výpočtem, ale který prostě má kroky a
ten čas je tam jak důležitý faktor, takže asi by ten čas jsem tam uměl najít. Jako. Ale nějak jsme se tím nezabývali porovnáváním. To je trošku jako zjednodušování toho jevu, porovnávat volný pád a pád budovy. To prostě, ta budova se rozkládá, že jo, tam se trhají ty části. No. Tak, děkuji za odpověď, poprosím ty, co na mém mikrofon, aby nevyrušovali a nalévá někdo z mikrofonu. Já bych se vrátil k té budově číslo 7. Pokud jsem správně pochopil vaši přednášku, tak tam byly nějaké ocelové sloupy, mezi nimi zase nějaké vazníky, ocelové nosníky. Taková ta konstrukce nebo nějak pozbojová. A teď, když bylo narušeno v různých částech té budovy požárem, který nebyl v celé budově narazen, putoval. Různě ty části nahříval, zahříval, ty nosníky se, jak se tam demonstroval, roztahovaly, vytrhávaly se od těch. Ne, to bylo v případě toho kolapsu. Je jako, tak tenhle jev nastal v jednom rohu, v jedné části té budovy, která se zjevně podle, ale trvalo to 4 roky to spočítat, zjevně v tom jednom rohu zahřála a tam byly nešťastně ten strop opřený prostě o nosník, který to urvalo a jak spadly ty stropy nad sebou, na sebe, tak uvolnili ty sloupy. A já jsem to tady se snažil tak jako zjednodušit, ale je celkem doloženo a je publikováno ten dynamický výpočet, jak se utrhly ty stropy a přesně jak to fungovalo. Ten dynamický výpočet už není tak složitý. Složitý je jako doložit, že ty požáry z těch fotek odpovídají tomu prohotývání té budovy, kde ještě to živil občas ten teplý hod. To schéma té budovy, jak se hroutilo, to je z rohu, až se zhroutila celá, když to ta fotka, video té hroutící budovy, nám ukazuje, že se začala hroutit celá v celém budově. Ne, to souhlasí, ale vy vidíte, vy se koukáte jako, to, co je, ten roh, co byl jako roh, to byl zezadu toho pohledu. Čili vy jste díváte a ona se takhle rozlomila a to tam právě na ní vidíte a to je ten zadek, jak se jako hroučí a potom šla takhle dolů. No. Na internetu je prostě záběr z vrtulníku, na ním je krásně vidět, jak ta budova začala padat v celém půdorysu naraz. Ale to padala v celém půdorysu, to bylo, ale... Jak je to možné? Já si jenom poprosím, abyste nevykřikovali, nemáme moc času, tu prosím konkrétní, slušné, rozumně formované otázky. Ano, máme další dotaz. Prosím vás, mě se zdá, že se přehání prostě ten ořech tím požárem, jo? Protože Já jsem úplně nepochopil. No, že se přehání co? Že se přehání důsledky toho požáru. Protože ta konstrukce měla váhu 76 000 tun. V letadle bylo 38 000 litrů benzínu. To znamená, že 1 litr benzínu připadal na 2 tuny oceli. Takže už prostou úvahu se dá prostě říct, že to ohrádky nebylo tak velké. Jo? A jestliže tam lidi prostě seběli desítky kater a zachránili se a hasiči šli prostě opáčným směrem zase nahoru a nikdo se neupekl, tak to znamená, že tam takový žádné byl. Já jsem počítal, o kolik se může 2 tuny oceli ohřát, když se prostě zapálí litr benzínu a dělá to necelý 40 stupňů. To znamená, že vlivem benzínu by se ta konstrukce mohla ořát maximálně o 40 stupňů a to by tam nesměly být žádný stránky. Takže máme otázku na formulu. Jasně. Takže ještě bych to dopověděl. No, ale nemáte. Podle mě prostě ta konstrukce nebyla tak teplně prostě namáhána a proto mě zajímá, jaký byl osud
těch 47 sloupů, které byly prostě 400 metrů vysoký, pokud by byly zatíženy na tlak, tak kdyby byly prostě ořáty, tak se vychýlí, budou se deformovat. Stejně tak při zatížení se vodorovnem se pohnou. Jo. Takže mě by zajímalo, jak se těch 47 sloupů 400 metrů dlouhých během 10 vteřin rozpadlo na malé kousky. Ale to je to, co jsem se snažil v té prezentaci ukázat. Čili já znova se pokusím trochu popsat ten mechanismus a i tu energii. S tou energií máte pravdu, to palivo byla zápalka v tom objemu toho budovy, to je jako sirka. No, čili to palivo navíc ještě polovička tam se předpokládá z těch výpočtů, že tam zůstala. Bylo těch 38 tun, 10 tun šlo do toho kouzového, do toho výbuchu. Spotřebovalo se tím výbuchem. Čili zbylo tam, řekněme, 15 tun paliva v tom 73x73 prostoru na 3 patra a zbytek zápalka ty další patra. No a to palivo bylo jenom umožnilo rychlé vzplanutí toho kancelářského nábytku, papíru. To je opravdu velké požární zatížení. Ale tak no, čili ten požár, byl to klasický požár administrativní budovy. Až na to, že byla poničena tím nárazem těch letadel, opadaly ty požární ochrany a chyběly nějaké sloupy. No, čili a normální požár administrativní budovy je normováno dokonce, kolik paliva je typicky v té administrativní budově. No a tady z těch modelů, které my využíváme, jsou přesnější záznamy zjištěny. Ale takže máte pravdu, že to palivo byla jenom zápalka, ale skutečný důvod byl prostě požár. No. Tak, ale teď já vás přeruším, protože nejsme máte slovo, ale jsme na půdě akademie dvě. A proto máme tam další otázku, kdo má mikrofon, ten se ptá. Děkuji. Dobrý večer, já bych se zeptat, ono není tak známo, že pouze do dvou budov World Trade Centra, budou jaksi se ztratili letadla, ale v roce 45 na americkém Manhattanu, kde se havaroval letadlo B-25, což je americký, což to, že bombardér do té nejvyšší budovy světa tehdy. Ale přesto ta budova se nezřítila. Mě zajímalo, jestli tam jsou nějaký rozdíly v konstrukci, protože ta budova je výrazně starší, a jestli k tomu nemáte nějaký blížší informace. No, ta historie je taková, že ty teroristi bohužel studovali teda v Hanoveru na univerzitě jeden a i já jsem měl k dispozici to první bombování. Čili byl veřejně přístupný na univerzitách záznam, kde těch 7 pater pod tím Bertrand Centra už tam jednou bomba byla. A to bylo popsáno i modely. A učebnicově, a učili jsme to studenty. Takže to je první věc. Druhá věc je pravda, že v Americe byly jsou položeny dva nárazy letadla do výškových budov, ale to byly malé letadla. A oni v podstatě neprorazili plášť. Neměli energii. Ten plášť má prostě, aby vzdoroval větru, tak má rozměry celkem odpovídající teda klimatickým poměrům, ale čili ta letadla v podstatě jakoby odpadla od toho. Aspoň ty dvě, co jsou jako doloženy. To bylo zajímavé z hlediska jako toho dynamického účinku. No, tak víc nevím, omlouvám se. Tak děkuji za odpověď, máme tam další dotaz. Já nemám, děkuji za přednášku. Já bych chtěl zopakovat dotaz pár lidí tady, co si nebyl schopný se pořádně vyjádřit. A co přijde tak moc podezřelé na zrovna tady tom konfliktu?
A to je, jakým úhledným způsobem, kdy to budovy spadly, jak je možný, že spadly takto úhledně, jak jste sám řekl, že je to jeden z nejlepších příkladů zhroucení, který jste viděl? To odpovídá, ale viděl jsem i jiný zhroucení a prostorový. Ne, je to prostě jako učebnicový případ prostorového zhroucení budovy. To souhlasím. Ano, ale jak je to možné? O tom máte přednášek. To skutečně je složitější to vysvětlit. Jo? Je to velmi zjednodušeně řečeno, tak jak jsem snažil se začít tím zhroucením těch budov, je, že se vám sloupy uvolní, máte příliš dlouhou spěrnou délku a stabilitně se zřítí. Teda ne jako kolega na žebříku, ale stabilitně. No. No a to je prostorové zřícení té budovy. Čili ten sloup na výšku patra unese cokoliv, když je držen. A když není držen na výšku 2-3 patér, tak se vyboulí. To je velmi jako dramatický, to je stabilitní jev, energeticky popsatelný, prostě okamžik, ztráta stability. A to nastane při tom prostorovém zhroucení. To nastalo v té jedničce, nastalo to v té sedmičce. Ta dvojka spadla kombinovaně, ulomila se a ten zbytek se zhroutil. A nezhroutil se do sebe, to nebylo prostorové zhroucení. To bylo. Ano, to už jsme si řekli několikrát, jenže žádný z vašich obrázků nevysvětloval, proč se to stalo. Váš obrázek ukazoval, zhroutil se jeden rok. A to je všechno. Ale na tom videu bylo, že ta budova, ano, zhroucený rok byl vidět, a pak ta budova celá spadla. Jak jste sám řekl, ukázkový příklad. Jak je to možné? Já, jestli to tomu rozumím, pokusím se to předtlumočit, protože to je ukázkový příklad, to znamená, že ta budova spadla tak, jak podle modelu měla spadnout, tak se vám to zdá podezřelé. Byl byste raději, kdyby tam bylo něco víc podezřelého, tak by to podezřelé nebylo? Ale já myslím, že nechápete konceptu podezřelosti. Kdyby to spadlo tak, jak by mělo, zhroutil by se rok, a pak by ta budova třeba zesunula. Já musím pana Husera o krátkou reakci, už. Já jsem bych rád to vysvětlil tady, ten jev tady, ale on se mi to nechce, on už nám to vyplý. Ne. Čili to prostorové zhroucení jsem se snažil napřed na tom školomeckém příkladu, kde se mi ten jeden sloup prostě deformuje, tím se přitíží ty ostatní sloupy. A jak se přitíží ty ostatní sloupy, tak prostě spadnou všechny. No a to mám tam na tom PowerPointu udělaný a to je to prostorové zhroucení. Proto jsem tím začal. Čili skutečně to prostorové zhroucení nastane, když se vám ten jeden sloup zhroutí. Protože ty ostatní se přetíží a zhroutí se taky. A jde to prostě najednou. Tak, děkuji za odpověď. Prosím, jestli nemá někdo další dotaz. A vy mi ho nechcete dát slovo. A já vím, paní Krasová, váš kolega už slovo měl, dal se třikrát. A mikrofon zadala vás o tady víc lidí než vy. Tak prosím, vydržte, vy nejste jako nějaká VIP paní, která má dostávat přednost před ostatními lidmi. Dobře, děkuji paní Krasová, prosím, nerušuj. Je tady dotaz, někoho má mikrofon. Já mám dotaz, vlastně se to točíme pořád kuhu, ale když říkáte učebnicový příklad, tak kde na světě spadly budovy s podobnou konstrukcí podobným způsobem? Někde na světě, když je to učebnicový příklad, tak jistě někde hořelo, já bych to rád viděl, kde prostě budova, v který byl požár, spadla v prostorový takovým učebnicovým příkladem. To je výborný dotaz, já bych hned odpověděl. Slabina je, že ty ostatní nejsou takhle kvalitně zdokumentovány, pač nebyly v Manhattanu. Ale v Kobe při zemětřesení jsou nejméně 4 budovy, no ale oni spadli požárem, oni jsou zasaženy zemětřesením. V Japonsku já jsem učil půl roku, tam v každé místnosti máte uzávěr plynu, uzávěr vody. Protože riziko zemětřesení není zhroucení aspoň japonských budov, ty jsou postaveny solidně,
ale v následném požáru, čili v tom Kobe, byly zhrouceny 4 budovy úplně podobně. Jenom v tom městě, kde prostě zasahuje armáda, aby pomohla těm lidem, je potřeba hlavně odvést, tak se nedá se takhle zdokumentovat. Ale ty fotky mám těch budov, jako jestli tohle z toho. No a potom jsou i další teda příklady. Já jsem si na to nepřipravil teda jako ukázky prostorových kolapsů, ale není to neobvyklé. První byl doložen v Anglii asi v roce 61 a potom jsou, to byl po výbuchu plynu teda a hození, no a potom jsou další. No. To není jako úplně nemožné. No. Tak, já tam další otázku, pán s mikrofonem. Prosím pěkně, vy jste mi, pan Rozené, neodpověděl na tu první otázku, zda jste viděl trosky toho letadla na Zemi. Ale teď jsem si v té diskuzi uvědomil svoje zážitky, já jsem to sledoval velice pozorně. A na těch autentických videích, a je škoda, že jste nám je nepustil, bylo vidět sérii paralelních výbuchů. A pak došlo k tomu skutečně zhroucení, o kterém se tady mluví, právě o pilotovaná destrukce budovy. A skutečně, jak řekl velmi správně pan kolega, při destrukci komínu by muselo dojít ke zhroucení té budovy na jednu či druhou stranu. Ale tady přesně se, abyste to sám řekl, a tu otázku, proč se tak stalo z té odpět, nevysvětlil přijatelným způsobem, proč došlo k tomu zhroucení té budovy ve svém budorysu. Potom jsou tu ty otázky vysoké teploty, protože 700 stupňů Celsia pátý den po výbuchu je naprosto nepřijatelné, nebo kdyby to byl obyčejný požár administrativního vybavení budovy, tak je nepřijatelné, aby zpět dní po výbuchu tam byla takto vysoká teplota a dokonce hasiči prohlásili, že slyšeli výbuch ze spoda, což by nám právě vysvětlovalo tu pilotovanou destrukci. Já se omlouvám, já teda žádný, samozřejmě všichni jsme měli dispozici od amerických hasičů ty povely a tu komunikaci, protože prezident Bush jim zakázal to zveřejnit, tak to dali ke studijním účelům. Takže ty záznamy jsem slyšel, ale tam žádné výbuchy nebo něco, omlouvám se, jsem neměl příležitost. No. Ale já mám tamhle, zkusil byste to otočit, ten prostorový kolaps, to je to, co mohu odpovědět, jestli to je to možné tam vidět, pan kolegové. To je ta hra teda toho prostorového kolapsu, je to pro studenty, je to školní a je to o tom, že když mi se takhle tíží ten jeden sloup, to je odpověď tady kolegovi, ale i tam vzadu, a to je to, co umím, tedy odpovědě, tak nastane to, že se přetíží ty další sloupy a prostě dojde k tomu prostorovému kolapsu. Tak, já děkuji za vaši odpověď. Máme v tuto chvíli čas už pouze na dvě otázky. Jaké je pořadí? A prosím opět stručně věcně, čas se nás začít akorát do toho techniku. Šalom, je úplně jiná informace od vás, kde jste se zaujal ty dva šrouby 16 mm, které drží ty vodorovné nosníky, tak se říkal, že je to málo. Někdo přece v budovu konstrukci celou navrhnul, byla tam v té době, než se vůbec začala stavět ta budova, nějaká oponentura, že to vůbec bude držet, že to má nějaký... A jestli v dnešní době se ta staví opravdu jakoby jiná, ta spíš hlediska toho, když někdy něco navrhne, že se to předá někam jinam, aby byli z toho staví se zádově jinak a od toho dobu do World Trade Centra se počítá ta robustnost, to první věc, to je to poučení z toho. A ty dva šrouby M16, to jsem se učil i já, to je jako základ návrhu konstrukce na případné vodorovné účinky. Ty dva M16 unesou asi jak 140 kN, jo, a jeden tak kolem
záleží, jakou máte ocel, ale tak od 60 do 80 kN ve střihu. No a takže prostě těch 160 kN ve střihu se považuje, nebo já jsem se to tak učil, dobrá inženýrská praxe je, že to je dostatečný pro robustnost té konstrukce. Nyní už to umíme víc počítat, já jsem na to publikoval za do článku, a umíme prostě určit to přesněji. Záleží na disipaci energie a na dalších jevech. A já si osobně, čili navrhovali to Holanďané, taková prestižní kancelář holandská, rozhodně vynikající statici, a ty dva šrouby M16 jsou opravdu nejlepší evropská praxe, jak zajistit ty vodorovné účinky. Ale zjevně to tady nestačilo a i prostě ta budova je velká, je unikátní, není to obyčejná prostě patrová budova, kde se těch dva M16 jsou opravdu ty pravé. To jako citlivě jste poznal, že to je určitý otázka. No. Tak, děkuji za odpověď, máme tady poslední dotaz. Profesore, ještě mám otázku, když teda jste dělal komponenturu těm posudkům MISTu. Ne, nedělal jsem oponenturu, byl jsem pozván na oponentní řízení. Tak pokud jste byl přizván k oponentnímu řízení těch posudků MISTu, možná jste měl přístup i k nějakým videům a informacím, které jako se tohle toho týkaly, a předpokládám, že jste je i studoval. Viděl jste prosím vás, u budovy číslo 1, že to jádro po první fázi kolapsu zůstalo ve výšce asi 190 metrů stát. Zhruba 4 vteřiny tam tak postávalo a pohybovalo se a potom se zřítilo přímo do svislice dolů. Můžete si to pověřit? Je to já neměl, nestudoval jsem to. To jádro v té chvíli už vlastně nebylo zatěžováno. To jádro už v té chvíli nehořelo, protože žádné plameny z toho nešlehaly. Jenom to jádro se, jak stálo, tak se změnilo se úplně před očima v bílý kouř a sesunulo se plynule k zemi. Jestli jste tohleto neviděl, to Já jsem měl dispozici ty zprávy, oni potom ty zprávy, ty koncepty těch zpráv, které my jsme měli k tomu oponentnímu řízení, byly jiné, než jsou teď publikovány, protože potom to rok zpracovával právní kancelář americké vlády, aby prostě to nebylo pojišťovnami napadnutelné. Takže ty byly, řekněme, méně učesané, méně hezké a trošku jinak slovně vybaveny, ty zprávy, ale nic jiného. Měl jsem, nebo mám tady nahranou tu francouzskou podporu tedy těm americkým kolegům, kde, ale nic takového jsem nikdy neviděl. Pomlouvám se. Tak, já děkuji za přednášku panu profesoru Františku Maldovi, děkuji vám za vaši čas a za vaše dotazy, ale bohužel nás dostihl čas a musíme končit. Takže tady děkuji a příští, jako vždy, každou celý středu měsíci na Akademii věd pořádá se SIFOS podobné jaksi veřejné přednášky z cyklu Věda Konga Erocenet a všichni jste zváni. Děkuji za to. Děkuju moc. Asi 6 osob z VUT Brno z výzkumáku na počítačových modelech prokázali, že kolaps dvojčat nebyla gravitace, ale že to byla tedy řízená demolice, to musela být, a žádají spolu s 2500 architektů a inženýrů o petici o nové vyšetřování. 10 000 hodin se to... Podívejte se na naše postry. My máme vědecký důkazy, my jsme spojení s expertama, s pilotama,
architekta má, já tomu věnovala opravdu 10 000 hodin, jsem v těch grassroots, jsem zapojená do výzkumu a jsem v několika facebookových skupinách a jsem v kontaktu s inženýrama, který NIST vůbec nepočítal kola, běží nikdy. To, co padalo, tam nezůstalo, ten vršek budov tam není, všechno bylo rozprášený v prach a je mnoho teorií, protože nevíme, čem to rozdělilo. Tak jak tohle byla řízená dovolice, tak tohle byla řízená předala. A ty jsou všechny prota, všechny. Přeju vám příjemný večer. Sisyfos, podporu, akademie, věd, podporu.